Spíše dobrý večer. Je totiž asi 9:30 večer a my se každou chvilku chystáme vyjet směr Lago di Garda v Itálii. Každopádně se extrémně těším, myslím si, že to bude super. Těším se, že si odpočinem, že bude sranda a že z toho bude určitě nějaký dobrý video. Takže jdeme na to. Jede se do Itálie. Andiamo italiano. Ne. Sì, vamos. A Italia. Sì. Sì. Cazzo, fanculo. Spaghetti, gelato, pasta, pizza, aperolo. Otevřu odkladačku a mám v ní marshmallowny. Ale milé, co tady máš ještě? Ale ani jsou neotevřené. No to jsme došli z Kanady, jak student. Takže máš v autě? Já nevím. A tady je Poprosím, tak to nehrusnej už, to už nebude. A tam jsou ti velikosti vajíčka ještě, člověče. Už snídáme. Jo. A teď jedeme Achtzig Far Kile. Klagenfurt. Mě spadla paní mrkev. Ne, což je v tomhle autě takový bordel. Mě spadla paní mrkev. Začala mrkev, ty vole. Paní mrkička! Paní mrkičková! Já myslím, že moc šikovná, že tak jako Vídeň a podobně, no jako Rakousko, Itálie, že se nestrácíš, víš? Nepotřebuji navigaci, nepotřebuješ. Ale dnes jsme potřebovali navigaci. Ale nepotřebuji. My jedeme, já spinkám, jedeme v Česku hezky po dálnici, se probudíme a říkám si, něco je špatně, nějak moc zabočujeme. Podívám se z okýnka, kolem vidím bohnice. Ale na moji obranu prostě tam opravovali cestu a ta cedule si je z Vídeň, kterou já normálně znám a neminuji. Tak nešla vidět. Já jsem udělala moc rychle a kdybych na tak rychle, bych našla. Jak bys udělal okružní jízdu po Brně trošičku? Podle hodinová. Dobré, já jsem nechtěla jsem 30 ráno, ale ne ráno. Dobré poledne. Už jsme fresh. Jsme... Vypadáme jako lidi. Jdeme na těstoviny. Tady máme ňoky a ty máš, co máš ty? Ty mám tortellini tradicionale, to znamená s boloňským rágu. Já. Až to vlastně krémuje. Ježiš, jsou výborné. Je to dobré? Já jsem ještě neskusila. To je dobré. To je. Právě mi málem přijelo kolo. Mega dobré, jako. A paní se mluvila italsky, nechala mě prostě svojí mizernou italštinu. Já jsem s paní mluvila španělsky, no víceméně, ale tak jako funguje to. Nás měli v píči úplně, tam se řekli. V restauraci ti paní měla úplně někde, jako ty si strašně chtěla mermouci nechat tišku a paní jenom chtěla, ať se sebere, že odejdeš. Je nám vedro. Šílené. Ale je tady krásně teda. Jo, nádherné to je. Nejlepší zážitek byl Laš sice, ale... Jdem do auta, klimatizace. A jedeme na Lago, ano. Je vedro. Je to celkem jako straightforward cesta. Což teda byla, i když jsme jeli sem, jako, a přišel ten 8dílný kumpáč a trošičku nám takové... Nadí Valda. Valdo! Máš jo? A tam doleva. No, kurva, to je zase kruháč. Z druhou odbočku doprava. A tady jedna, tak to bude a tu další pojedeš. Tady je. Ne, toto nebyla odbočka, ty vole. Vjezd do vnějšího domu není odbočka. No, ano. Tady jdou ty děti, já nevím. Prostě to je odbočka Ty doprava. děcka nevíš, kam jedou? Nevím, kam jedou, prostě jí doprava. Jedou, řekni mi, jedou. A když bude auto z vrchu? Tak pojede auto. To budeš couvat, no jenom. To zvládneš.
No. Co? Máme kam tam je jméno? Kde? Ale my to... Aha, tak ne, tak leva. Tak leva. Takže toto jsou ty širší uličky, jo? To jsou ty širší uličky. Tak já si urvu spodek auta, piče tady, ale! Dobré, je to dobré. Ty to dám, ne? Jo? To dáš? To dáš, no. No! A jsme tam. Tady. Jsme tady! Ale jak já pojedu domů, jako stojíme. Já se neodjedu. To je problém toho budoucího já. To je krásné. Potom, co jsme úspěšně a bez úhony dorazili na ubytování. Ale bylo to jakože na mále, nebylo to úplně, no. Ale zvládli jsme to, ty jsi výborný řidič. Je tady krásně, máme nádherné ubytování. Máme. Jsem naprosto spokojená. A extrémně se těším na snídaní. Jo. Už jsme hezky okupkané a prožíváme tady náš ideální klasický večer na hotelu. Díváme se na pochybné vražedné seriály a papáme. Už tady hezky snídáme. Je to naprosto boží. Protože je tady třeba tak 15 lidí, teda jakože v celém tom hotelu. Tak snídaně je velice bohatá. Prostě Itálie. Itálie. Ve Francii by kdo hodili croissant. Ano, ve Francii by po mně hodili bagetou, to je pravda. Už si to kráčíme na trh. Je tady úplně nádherně. Musím koupit nějaké, možná nějaké fresh. No my teda ještě nevíme, jestli ten trh bude, protože ho našla ségra, takže... Ale tak já mám skvělý orientační smysl, nemám teda. Trh existuje, je to dobrý. Tak právě jsem dostala šaty zadarmo, nebo teda ségra dostala šaty zadarmo. No Adelka prostě chtěla jedny krásné šaty. Nebo takový, podle mě to byly čchorky ze Zary všechno. Jako, no 100%. A pan majitel, klasika, Piačet, si mi líbíš Bela a dal nám ty šaty jako dárek, nebo teda mě. Já jenom doufám, že budeš pak něco za to, za naopak. Jsem nepřijela auto málem. Tady ty krosany jsme vyměnili další na šaty. Ano, koupili jsme jim krosany, protože jsme se báli, že jim budeme dlužní potom, když mi dali ty šaty zadarmo, že to je nějaká mafia. Jak ty krosan? Když si ukradnu ten trst, bude si to velmi víno. Už jdeme dlouho. Už jako přemýšlíme, že si stopneme skútra za chvilku. No, Adelka má to skvělé šaty, Adelka by mohla jako že... To je pravda, já bych jenom odhalila nožičku třeba. Jako je to moc pěkná procházka. Možná nás něco přejede. Kdyby bylo tak o 10 stupňů míň, tak by to bylo poněkud jako možná příjemnější. Máš pěkný, jo? Tyhle tam má grády, ale... Jak hodnotíš naší večeři? Večeři, já včera nedáme na stůl. Ale... Jdeme autobusem, ale nevíme, jestli nám pan řidič zastaví. Protože mám podle už ty zastávky a tady se mě tedy jako zastávky nadhlemím, jako všechny busy, ale tady není žádné... Ale tady není tlačítko. Tak jestli já nevím, to je dobré. Pan autobus nám zastavil. Akorát jsme teda museli to velice jako asertovat, že potřebujeme, aby zastavil, ale vystoupili jsme, to je dobrý. Tohle je náš ideální hotelový večer. Přesně. No, to znamená jakože postel, masky. Ano, a film. Obměňuju to
úplně mám z toho radost, vůbec netuším, co bude zítra, pozítří a popozítří. Oh my god, dneska už na konci není, co nás čeká, ne? Už je strašně moc. Já jsem zapomněla příporky. Tohle je nejlepší melon. Dneska jsme usoudili, že jedeme autem, protože včera to bylo trošičku o život. Jako v pohodě. Kroužíme po parkovišti. Je to trošičku problematické. Malinko. Zaparkovali jsme, je to dobré. Já jsem tady vyběhla kopec, zatímco jsme byli jako tam dole. A vyběhla jsem rychle kopec a hlídala jsem tady místo. To je silný. A vůbec mi to nevadí, ale. Ty vole. Přesunujeme se do městečka. Je tady úplně pěkný hrad. Je to Lacice? Asi, je to italské městečko. A máme misi, hledáme gelato. Samozřejmě. To si skoupá pěkného, ukaž. A máme citronové mídílka. Protože tady tohle městečko Lacice je známé pro výrobu citronových likérů a tak dále. Já jsem viděla citronky a měla jsem radost prostě. To je mega dobré. To je jak Nutella, nebo Nugeta spíš. Jo. Si to šlapeme zpátky k autu. Já se stydím. Měli jsme výborné gelato. Miluji Itálii, fakt jako. Uložili jsme se tady spot a zítra sem jdeme na večeři. A proč? Protože mají happy hours. Dívej, tady to úplně natočíme. Máme krásný 37 stupňů. Mňam. Vždycky začnu řvat, když začnu řvat, já vůbec nevím, proč řvu. Protože já se nespomínám. Ale že ty někdy řveš prostě, že třeba to je hezké. Tak a teď se budeme modlit, milí zlatí, že nepojede z auto. Nebo nějaké auto z vrchní, protože jestli ano, tak... Jsme zpátky na hotelu. Venku je extrémní vedro. Ale dneska teda už jsme to zabalili prostě. Je to stejné jako vždycky, ale dneska máme štůru. Jsem se namočil do kafe totiž. Takže to asi doma asi. Už tady tak obědváme. Dneska chillujeme, protože k večeru jdeme na degustaci vína, tak to zatím bereme tak jako pomalu. Ano. Degustaci jdeme na nějakou dobrou večeři. Ano, pak jdeme na večeři. Už vyjíždíme na Vinici. Jdeme se opít. No tak opít. Ne, opít se nejdeme. Ano, se neopijeme. Ale pak jsme trefili do dalšího města, takže... To je pravda. Ne, jdeme ochutnat víno. Já tak tady, když pojede auto, tak nemám takovou... Jak se říbí mluvit? A to není rozměrka, right? Myslíte, to se ne to tam nedám paní, to já tam nevlezu. To jste hodná, že jste mi chtěla auto, ale... Pojďte. Jsem myslela, že umřem chvilku teďka, ale... To je jak modrý, že už? No. Tady já jsem měřila na Dada, já jsem chtěla 43, to 50. Pane. Panečky. On jezdí tak strašně rychle těma malýma autama. Dojeli jsme na Vinici. Je to dobrý. Je to dobrý. Chvilku jsem si myslela, že to nebude dobrý, ale bylo to dobrý. Hlavně je celá problém, že jde do Itálie s Hondou Accord, která je velká jako kráva, jako tank.
A v těch uličkách je to docela drsný, no. Ale zvládli jsme to. My jsme prostě šikovné a GTAčko by naučilo. Koukáme, jak se vyrábí. Ano. A jsme úplně si v nebi. Ano. Čím čím? Jo, líbí se tady moc, protože jsem se zamilovala jako vždycky všude. Kamu, tak ten typek teďka tě úplně ojel pohledem, ale ten co šel. Ne. No každopádně je tady jako crush, šišníka tady asi přes nápoje, který chudák boskamaný z toho, že jsme objednali nápoj u někoho jiného. A pak se snažíme jako vnutit ne parkovací místo, ale sedící místo, jiný stůl, tak. Mám první italský apero. Ale je dobré, že? Jsem velice spokojená. Těším se, dala jsem si nějaké gnocchettini. Co jsem si to dala? Co jsem si objednala? Gnocchettini. Tak tomu dej taste test. Pane bože. Tady? To je naše pistaciová smilka, kterou jsem kdy měla. Jaké to je? Yum. To die for. Jaký máš pocit z naší dnešní večeře? Naší večeře, já jsem se zamilovala. Naše večeře byla jedna velká comedy show. Ale byla vynikající. To byla. Já jsem měla plán. My jsme si dali já jsem si dala teda kanoli na dezert. A byly 2 a já jsem prostě zvládla jenom 1. Ale tak přeci ji tam nenechám. Tak jsem jako chytala moment, kdy si ji dám prostě do kabelky, ale byla jsem načepána, jak si ji dávám do kabelky, tak to bylo trošičku... Kráš čišníkem, teď tam po mně jel, znamená zakopla a zabila se, ale... Tak jsem udělala trošičku společenské fópa, no, ale tak to nevadí. Už neuvidíme jiný. Ježišmarja, mám papíru, jinde, než má být. Máme jakože skvělou snídaní. Akorát nám je trošičku kazí tady. Paní vedle, která se ráno prostě vykoupala ve 4 galonech parfému. Už se řítíme, kam se řítíme? Jo. Peschidia del Garda. Ano, na plavbu lodí. Ano, na plavbu lodí. Což je moje oblíbená věc na celém světě, protože miluju lodě. To máme asi společné. Extrémně se těším. A jedeme z Pescherie po celém východním pobřeží, kdy uvidíme krásné viadukty, vily a do Sirmione. V Sirmione si dáme nějaký obídek. A to jsme naposledy byli opili, z toho jsme To je pravda, tam už jsme jednou byli, ale byli jsme totálně na mou, takže ráda ho uvidím jednou střízlivá. To je pěkné, ale my doufám, že to pracuje. Už se vyšineme do přístavu na lodičku. Snažíme se najít naší loď. Je to více problematické, než by jeden předpokládal. Tady, počkej, na strategickém místě. To je pravda, zůstaneme tady na strategickém místě, abyž tak buď poběžíme doleva nebo doprava. Už jsme totiž jako každý tady námořník nám řekl úplně jinou informaci totiž. Už to tam přijíždí, běžíme tam, není to. Ten to nebyl. Já nevím, teď budu skákat do vody, nebo já nevím. Já hlavně odsud nevidím, jestli to je ta naše loď, já vůbec nic nepřečtu odsud. Jsme naší loď, ale nevíme, jak se k ní dostaneme. Už se vezeme na lodi, našli jsme ji, je to dobrý. Na podruhé. Máme hezkýho kapitána. To tady trošičku zalidněné, ale máme hezkého kapitána, to je pravda. A šel mě za ruku. Hodně dlouho, když jsem nastupovala do lodi. Ale to se to možná jenom sugerovala, ne, to byla nějaká moje fantazie. Ne. Tečeme vedrem akorát. Nejsme si na osvěžení citronovou limonádu, nechlastáme. Jo. Schladili jsme se tady v nějaké historické fontáně. Ne, já si myslím, že to bylo v pořádku.
Jak hodnotíš Sirmiony? Mají pěkné suvenýry. Mají, je to takové ta prostě... Je to takové, na to projíte tak během hoďky a už nemáte co dělat. No právě, jakože. Nechtěla bych tady být dneska ubytovaná, protože by tady jako fakt nevěděla. Ale je to Italiano, je to pěkné. Ale dáme tomu, já nevím, 7 z 10. Měli dobrou pizzu, ale. To je pravda, pizza byla mega dobrá. A limonádu. Zakončujeme den. Dojeli jsme lodičkou, chcípáme vedrem. Totálně. A to je moc hezké. Jo, bylo to krásné. Hlavně ten... Chvilku jsme měli loď skoro jako pro sebe jenom. Pana kapitána. Takže to bylo moc pěkné. Představovala jsem si, že to je moje soukromá jachta. A pak jsem otevřela oči a byla jsem velice zklamaná. Ale bylo to fajn. Příště. Už jsme očekautované. Jedeme směr Verona. Bude nám to tady chybět. Strašně. Podařilo se nám zaparkovat ve Veroně, potom co jsme si teda 6krát objeli Veronu do kolečka. Protože já jsem chtěla to svoje parkoviště, já tady parkuju vždycky, když Jeli jsme poprvé na parkoviště, usoudili jsme, že teda jako tady se nedostaneme, tak jako se říkala, najdu jiné parkoviště, tak našla to stejné parkoviště a řekla si, zkusím to ještě jednou. Nevadí, že tam musíme vyjet přes 4 zákazy vjezdu, to vůbec nevadí. No, tak jsme vyjeli přes ty 4 zákazy vjezdu a stojíme tady, no, tak jako, hele, suvenýr přijede tobě poštou, jako. Já to připarkuju tady, víš, s tím bude, ne? Ježiš, ser na to už. Procházíme Veronou. Je tady extrémně hodně lidí, protože už se blížíme k Julijinému balkónu. Já si tam musím odcitovat nějakého Shakespearea, abych jako měla pocit, že můj English major něco mi dává. Momentálně čekám na segru, protože ji tady někde nalákal do nějakého obchodu nějaký pán. As daylight doth the land. Já vím, Romeo. Would through the airy region stream so bright that birds would sing and think it were not night. A dál už to neumím. Natáčím, osaháváš? Romeo domů. Ano. Je to teda velice... Je to zajímavé, jakože je to prostě random barák a pleskli na to prostě Romeo. Je to taková zajímavá atrakce turistická. Přijde do turisty. Počkej. Oh, where is Romeo? To nepřečtu. This is not Romeo, he's some other way. Dove è Romeo? Taccio per Vito e stresso non sono vi. E non sono Romeo è altrove. Pěkné. Já mám cacio e pepe. A ty máš co? A spaghetti alla vongole. Dělám taste test. Ano. Museli jsme se osvěžit, tak jsme si koupili předražené ovoce, ale stojí to za to v tomto vedru naprosto. Už ukončujeme náš výlet. Nakoupili jsme si ve Špáru všechny možné italské sušenky, co šlo, abych měla zásoby. A pomalu jedeme směr domů. Parkoviště, na kterém Segra Mermomoci potřebovala stát, kvůli kterému jsme museli objet Veronu 4krát, aby jsme si sem zastavili. Máš hlavně úplně výborné boty na chození po městě celý den. Nejdřív se teda musíme ještě vymotat z Verony, jako to bude trošičku taky ještě zážitek. Jsme skoro mimo Itálii, už jsme skoro v Rakousku. Museli jsme teda tady sjet z dálnice a někde natankovat, protože Teresce se nelíbila ta benzínka, která byla na dálnici, protože očividně jako neměla dost dobrou auru. Neměla. Měla úplně špatný vibe. Takže jsme museli tady sjet do nějakého Amara. Vypadá to tady trošičku jako, to vypadá jak motel v Americe prostě. Tak jako, že tady přeběhne vole mýval s puškou v ruce. Ale, no, takže teďka jedeme
takhle vyhlídkovou trasou až do Rakouska. Jako máme tady kolem Alpy, je to pěkné, no, ale chvilku jsem si myslela, že tady jako nedojedeme, no. Ale já jsem říkala, máme do 100 kiláků. No to jsi mi neřekla, to jsi mi říkala, najdi nejbližší benzínko. A já jsem našla takovou nejbližší benzínku, která byla očividně jenom pro nějaké kamiony z nějaké firmy prostě. Ale říkala jsem, že bych do Filachu dojela, ale že nechci jet zbytečně pomalu, že si valí, takže nesmím jako být omezená prostě spotřebu. To mi řekla až potom. Dojeli jsme. Hurá! Máš pochvalu řidičskou. A ty zda navigátorskou a kopilotskou. Úspěšně jsme dojeli zpátky, je asi 6 ráno. Takže já jsem se šla rychle okupkat a jdu do postele.